Je 13 hodin. Český rozhlas Liberec. Zprávy. Meteorologové zpřísnili výstrahu před bouřkami pro Liberecký kraj. Strážníci v České Lípě o víkendech opakovaně výjíždějí kvůli rušení nočního klidu. Zavedení amerických cel na hliník a ocel bude mít dopad i na české firmy. A je polujasno, čekáme přehánky a bouřky, teploty až 32 stupňů. Jsou to zprávy Českého rozhlasu Liberec a Hana Foglová. Dobré odpoledne. Meteorologové zpřísnili výstrahu před bouřkami na vysoký stupeň nebezpečí pro Liberecký kraj a východní část Ústeckého kraje, potvrdil to Radek Tomšů z pobočky Českého hydrometeorologického ústavu v Ústeckém Kočkově. Ojediněle se teda mohou vyskytnout úhrny až 30 mm, tam, kde je vydaná ta výstraha na velmi silné bouřky, dokonce až 50 mm srážek. A mohou být ty bouřky také doprovázené zejména kroupami. Ty už se dokonce teď na některých místech mimo zatím Ústecký a Liberecký kraj vyskytují, takže v podstatě už v nejbližších hodinách může některé oblasti bouřka zasáhnout. Výstraha platí do dnešních 23 hodin. Na konci května loňského roku začal platit tzv. Protikuřácký zákon. Zakazuje kouření například v restauracích, barech nebo hernách a jejich návštěvníci tak chodí kouřit před provozovny. V České Lípě proto musí hlavně o víkendech strážníci výjíždět k hlášeným případům rušení nočního klidu. Pokračuje zástupce ředitele městské policie Antonín Doležal. Mě tam ani jakoby nepovykují, ale v té noční době, kdy ta provozovna je nevhodně umístěná mezi panelovými domy, kde bydlí lidé, tak samozřejmě i ten zdánlivě klidný hovor je rušícím elementem.